Dobrý den, v tomto videu si společně přečteme Horáciovu ódu 1.22 a podíváme se na její metrum, takzvanou sapfickou strofu. Zde již vidíme text ódy, která má 6 strof po 4 verších, tedy dohromady 24 veršů. My si ódu nejprve přečteme a přeložíme a poté uděláme metrický rozbor. Zde máme slovíčka k první polovině. Integer vitae scelerisque purus, to je první verš, do kterého si můžeme přemyslet slovo homo. Člověk bezúhonný, integer, vitae je genitiv zřetele, bezúhonný co do svého života, je to takový básnický genitiv. Et purus sceleris, a čistý od zločinu nebo prostý zločinu, čili poctivý člověk, non eget, nepotřebuje něco. Sloveso egeo se pojí s ablativem. Poctivý člověk nepotřebuje mauris jaculis, maurské vrhací zbraně nebo nějaké oštěpy, neque arcu, ani nepotřebuje luk, nek a ještě nepotřebuje další věc. A tady máme hodně těch ablativů, musíme to poskládat. Non eget faretra, gravida, sagittis venenatis. Tedy nepotřebuje toulec, gravida, obtěžkaný, a teď čím? Obtěžkaný šípy, čili plný šípů. A jakých šípů? Venenatis, napuštěných jedem. Fusque je vokativ, fuscus je adresát básně. Čili poctivý člověk nepotřebuje zbraně, sive per sirtis iter aestuosas, sive facturus per inhospitalem caucasum, vel quae loca fabulosus lambitida spes. Nepotřebuje zbraně, ať už sive, a teď si musíme doplnit facturus est iter, ať už hodlá konat cestu per sirtis aestuosas, čili přes sirty a aestuosas bouřlivé. Sirty to jsou zálivy u severního pobřeží Afriky, které jsou proslulé tím, že se v nich moře hodně zmítá a mele a jsou tedy nebezpečné. Že nepotřebuje zbraně, ať už popluje asi skrze ty sirty, nebo ať už půjde facturus est iter per inhospitalem caucasum. Přes nehostinný Kavkaz, pohoří mezi Evropou a Asií. Well, quai, tady třetí alternativa je připojena už ne pomocí sive, ale pouze pomocí well. A to quai loca je takové sevřené, my si to můžeme rozvést jako well per ea loca quai. Čili, nebo ať už půjde skrze ta místa, skrze krajinu, quai lambit, kterou doslova olizuje, nebo kterou protéká, fabulosus hidaspes, fabulosus plný bájí, neboli bájemi opředený Hidaspes, což je řeka v dnešní Indii a Pakistánu. Namque me silva lupus in sabina, dumeam canto lalagen et ultra terminum curi swagor expeditis fugit in ermem. Namque tady slouží pro přechod mezi nějakým obecným tvrzením, poctivý člověk nepotřebuje zbraně, ke konkrétnímu příkladu. Mně se stala nějaká příhoda, která ilustruje a dokládá to úvodní tvrzení. Podmět je tedy lupus, sloveso je fugit a předmět me in ermem, čili neboť přede mnou, me in ermem, přede mnou, ačkoliv jsem neměl zbraně, přede mnou bezbraným, fugit lupus, uprchl vlk, dal se na útěk přede mnou, silva in sabina, v sabinském lese, Horácius měl odmécenata sabinskou vilu, dum meam canto lalagen, zatímco jsem tam opěvoval svoji lalage. Lalagen je řecký akuzativ, canto se pojí s akuzativem a po spojce dum zpravidla stává prezens, pokud ta spojka dum vyjadřuje zatímco, ale my to přeložíme tady časem, který potřebujeme, tedy minulým časem. Zatímco jsem opěvoval nebo zpíval o své lalage et vagor a zatímco jsem se toulal, deponentní sloveso, ultra terminum, jako mimo hraniční kámen doslova, to znamená prostě mimo nějaké obvyklé hranice, mimo hranice mého pozemku, prostě bez březe jsem se toulal. Curis expeditis, to můžeme přeložit jako bezstarostně nebo poté, co jsem vyexpedoval z hlavy starosti pryč. Tady již vidíme slovíčka k druhé polovině básně. Quale portentum neque militaris daunias latis aesculatis, nec iubaitelus generat leonum arida nutrix. Quale portentum,
Doslova, jakouž to zrůdu, takovou zrůdu, jako byl ten vlk v Sabinském lese, neque alit daunias militaris, neživí ani vojenská daunias. Daunias je poetické označení Apulie, což je kraj v jižní Itálii, ten podpatek a částečně nad ním. Latis aesculetis, ve svých rozlehlých dubových hájích. Čili ani ta Apulie vojenská nedává vyrůst takovým vlkům, takovým příšerám, a takové příšery nerodí nec generat ani Jubaitelus, země Jubova. Juba byl král numický v Africe. Čili tady je myšlena Afrika a přístavek Afrika Arida Nutrix Leonum. Vyprahlá živitelka lvů. Afrika je země, ve které žijí lvy, která dává vyrůst lvům, ale přesto nedává vyrůst takhle velkým vlkům. Poneme pigri subi nulla campis arbor aestiva recreatur aura, quod latus mundi nebulae malusque Jupiter urget. Pone je imperativ, ale je to takový koncesivní imperativ, ve smyslu klidně mě umístí někam, klidně mě hoď tam, kde uby, vztažná věta, klidně mě umístí tam, kde nulla arbor, žádný strom, recreatur aestiva aura, není občerstvován, osvěžován letním vánkem pigris campis na neúrodných planinách. Čili tam, kde na neúrodných planinách žádný strom není osvěžován letním vánkem, to znamená, ty planiny nebo louky prostě nedávají vyrůst těm stromům a ani tam nefouká letní vánek, který by je mohl případně osvěžovat. Je to taková neúrodná, neutěšená země. Quod latus mundi, kterýžto kout světa, urget, sužuje nebo sužují, nebulaj, mlhy, et malus Jupiter a zlý Jupiter, to znamená tady zlé, špatné počasí, podnebí. Jupiter tady vlastně metonymicky zastupuje nebe. Pone sub curunimium propinqui solis in terra domibus negata. Dulce ridentem la lagena mabo, dulce loquentem. Pone zase, klidně mě umístí, subkurů do krajin pod vozem příliš blízkého slunce. Slunce jako v té mytologii, ten Helios, který jede na voze taženém koňmi. A tady se tím myslí nějaká rovníková Afrika, kde prostě ten vůz je blíž zemi a nedá se tam bydlet, protože je tam vedro. In terra domibus negata. Jako do země, do krajiny, negátá domibus, která je odepřená domům. Právě nedá se v ní bydlet, nikdo tam nemůže mít dům. Klidně mě tam ale postav. Dulce ridentem lalagen a mábo, já stejně přesto, navzdory tomu, že mě tam dáš, budu milovat svou lalagé, dulce ridentem, sladce se smějící, dulce loquentem a sladce mluvící, tak nějak jako žvatlající. Dulce tady má platnost příslovečnou, mohlo by to tedy být něco jako dulciter, ale akuzativ neutra, adjektiva často se stává příslovcem. Na závěr se tedy podívejme na metrum básně, jímž je takzvaná sapfická strofa, která se skládá ze 3 hendekasylabů, to znamená z 11 slavičných veršů, které mají strukturu trochej, spondej, daktyl, trochej a spondej, přičemž všem platí jako u všech antických časoměrných meter, že poslední slabika každého verše je takzvaná sylaba indifference, může být i krátká, i dlouhá. Ještě si všimněme, že u těchto hendekasylabů je téměř pravidlem, že mají cézuru po páté slabice, tedy uprostřed toho daktylu po dlouhé slabice. Tyto 3 hendekasylaby jsou následovány takzvaným adonským veršem, který vypadá stejně jako heroická klauzule v hexametru, tedy daktyl plus spondej s tím, že opět poslední slabika je sylaba indifference. Pokud si to ukážeme na první strofě, tak to vypadá následovně. Integer vitae scelerisque purus non get mauris jaku lis ne quarku, tady máme hiat, neque nenatis gravidas agitis fusque faretra. Veršový přízvuk neboli ictus čteme vždy na první slabice každé stopy. Takže potom to vypadá následovně v první strofě a takto ve všech ostatních.
Integerui tais sclerisque purus, noneget mauris jacu lis ne quarku, neque nena tis gravidas agitis fusque faretra, sive per sirtis iterais tuosas, sive facturus per in hospitalem caucasum vel quailoca fabulosus lambitid aspes. Namque me silva lupus in Sabina, dum meam cantola lagenet ultra terminum curis vagor expeditis, fugit inermem, quale portentum neque militaris daunias latis altais culetis, neciu baite lus generat leonum arida nutrix. Ponem epi gris ubi nulla campis, arbora istivare creatur aura, quod latus mundi nebulaima lusque Jupiter urget, pone sub currunimi propinqui solis in terra domibus negata, dulce ridentem la lagenam abo, dulce loquentem. To je pro dnešek všechno, děkuji za pozornost. Kikerone Duke najdete na Facebooku a nově také na Instagramu a doporučuji také vaší pozornosti latinskou a anglickou verzi tohoto kanálu, kterou najdete na YouTube a kde se objevují původní autorské latinské písničky. Budu se těšit příště, pro dnešek, nashledanou.